Pomůcka, třeba do krku, že by se prostě. Podíváme se. On, to je držák na vonou tyčinku. Nedá se nic dělat. Nedá se nic dělat, ale nic se neděje. 200 korun je pryč, alespoň těch, které se k vám dali připsat, ale ve třetím kole je ta možnost disku podstatně vyšší. A druhé kolo končí. Před námi je třetí kolo, které rozhodne o pořadí. Prosím, losujte diáře. Znáte svá čísla, můžete si sednout a zatím se podíváme, jak dopadlo druhé kolo. Marcela, Naďa a Vlastík vyřešili otázky či problémy, které měli v druhém kole řešit. Ostatní ne. A celkové skóre? Naďa má 700, zatím na špici. Vlastík 400, Marcela 300, Zbyněk a Zdeněk po 200. Paní Naďo, vaše pozice je alespoň v tuto chvíli velmi příjemná. A obzvlášť pokud začínáte třetí kolo, máte možnost množit své koruny na svém kontě. Nevím, no. Tak zkusím 200. Dávám 400. A prosila bych 4. Na základě mezinárodní smlouvy o průběhu československé hranice připadla osada U Sabotu Slovensku. Na českém území se naopak ocitla jiná obec. Jak se jmenuje? Já to vím. A teď si nespomenu. Nespomenu, ale vím to. Sidonie. Sidonie. Je to Sidonie. Je to škoda. Peníze propadly, ale naopak je to výhoda pro vlastníka. Kolik zkusíte vsadit? 200. Sázíte 200. Zkusím 6. Které město leží na břehu jeho českého rybníka Svět? Třeboň? Ano, už jsem se bál, že to nestíhnete, vezměte si výhru. Zkusím přidat. Já dávám tady 600, celkově 900. Trojku. Zázvor patří k nejstaršímu tropickému koření. Znali ho už staří Římané a Řekové, zmiňují se o něm i staroindické záznamy psané sanskrtem. Která část rostliny se používá jako koření? Listy. Odenek, je to odenek. Teď vaše sázka propadá. Kolik sadíte? Sadím 300. Sadíte 300, já dávám 600. A prosím dvojku. Komu je zasvěcena katedrála v Kutné Hoře? Svaté Barboře. Svaté Barboře, vezměte si výhru. Prosím jedničku. Podle dramatu Alexandra Nikolaeviče Ostrovského Bouře složil Leoš Janáček jednu ze svých oper. Jak se opera jmenuje? Káťa Kabanová. Je to Káťa Kabanová, výborně. Tak 5. Známou Kalinárovu báseň stříhali do hala malého chlapečka, zhudebnil náš rokový zpěvák, kytarista a skladatel. Jak se jmenuje? Jaromír Nohavica. Vladimír Mišík. Vladimír Mišík. Slavný hit stříhali do hala malého chlapečka, ale myslím, že jste si vedla zatím velmi dobře ve třetím kole. Zbyňku, kolik sadíte? Za 2. Já sázím za 4. Zkusíme 5. Petro, prosím. Kterým českým výrazem nahradíte odborný lékařský termín myokard? Ta aorta, srdce, srdeční tepna. Srdeční tepna to není. Bohužel. Je to srdce, je to srdeční sval. Teď tady peníze propadly a já vám nemohu uznat, protože jste nebyl zcela konkrétní a přesný. Vystřídáme, prosím. Takže 5. Petro, už si chystám. Bude to opět 300, sedíte? Ano. Mám tady 600. A prosím 4. Premiér sousedního Polska je potomkem starého českého rodu. Jak se polský premiér jmenuje? Jiří Buzek. Velmi dobře, Jiří Buzek. Hraje vaše, sázka zůstává? Ano. Prosím, 2. Pražská národní galerie vlastní rozměrné plátno francouzského malíře nazvané Milenci. Který impresionista je jeho autorem? Claude Monet. Ne, Pierre-Auguste Renoir. Gabino? Máte 3,5 minuty na to, abyste získávala peníze, tak tady můžete získat 600, což je moje protisázka. A otázku bych prosila od trojky.
Kdo byl naším prezidentem v srpnu 1968, kdy bylo Československo okupováno vojsky 5 armád Varšavské smlouvy? Prosím celé jméno. Antonín Novotný. Ludvík Svoboda. To by byla správná odpověď. Opět střídání. Zase 200. Já dám tady 400. A třeba 6. Jak se jmenuje televizní pořad, v němž soutěžící od ledna 1997 probírají každý týden rok po roce naše dějiny 20. století? Co bylo? Jako pohádky, bylo, nebylo. Další střídání. Zdeňku, máte 2,5 minuty. 200. 100, 200, 400, 600. No, tak zbývá jednička. V roce 1997 byly u nás v katolické církvi jmenováni dva noví pražští biskupové. Stačí, budete-li znát jméno alespoň jednoho. Václav Malý. Václav Malý, druhý byl Jiří Paňor. Vezměte si peníze. Přidám 100. Ano, vezměte tady 400, já dám 600. A zkusím 4. Dneska už se tomu směju. Tak se jmenuje vzpomínková knížka kdysi slavné české herečky, která zemřela roku 1921. Jak se jmenovala? Adina Mandlová. Velmi dobře, Adina Mandlová. Sázka zůstává. Ano. A bude to otázka od trojky. Nešťastný král, hrdina řeckých bájí, byl obětí osudu, kterému se marně snažil vzepřít. Aniž věděl, zabil svého otce a oženil se s vlastní matkou. O kterém hrdinovi řeckých bájí mluvíme? O Oidipovi. Ano, mluvíme o Oidipovi. Sázka zůstává. Dalších 600. A bude otázka o čestky. Přímo v centru jednoho českého města stojí renesanční zámek, na němž najdeme erb se zubří hlavou. Je to znamení, že tu kdysi sídlíval bohatý moravský rod Prštejnů. O kterém městě mluvíme? Bystřice? Ne, Pardubice. Jsou to Pardubice. Peníze propadají. Už jsem se pomalu bál, že byste zrujnoval můj bank. Tradičně dvě. A tradičně dvě, já dávám 4. A od jedničky. Na olympiádě roku 1964 v Tokiu se stal vítězem tehdejší československý sportovec Hans Zdražila. Ve kterém sportu nás reprezentoval? Ve slování? Ne, ve vzpírání v kategorii do 75 kg. Půl minuty. Paní Marcelo, teď otázku stihneme. Sázka bude? Takže 200. Dávám 400. A dvojka? Když má Slovák doma vankůš, co to vlastně má? Řekněte to česky. Polštář. Má polštář, vezměte si svoji výhru. Sázka zůstává. Ještě 200. A pětka? Český politik, právník a ekonom, který zemřel v roku 1903, byl spolu se svým tchánem Františkem Palackým vůdčím představitelem Staročechu. Jak se tento muž jmenoval? Je to mimo soutěž. Ano, je to Rieger, ale vezměte si zpět svoji sázku. Já vezmu zpět peníze, které jsem dal jako protisázku, a skončilo třetí kolo. Za námi je třetí kolo, před námi je finále. Nejdřív ovšem rekapitulace. Tak tedy ve třetím kole se nejlépe vedla Petra, získala 1800, Zdeněk získal 1600, Marcela s Vlastíkem po 4 stech, a jinak nikdo nic. Petra se Zdeňkem mají po 18 stech, to jsou tedy finalisté, a Gábina má nejméně. Máte čisté konto, Gábino, musíme se rozloučit. Po kolikáté to je dnes? Tohle bylo 6. kolo. Po 6. Já myslím, tak to je velmi, velmi solidní výsledek. No a s našimi finalisty musíme rozlosovat, kdo bude začínat. Kdo se bude ptát jako první? Prosím, losujte. Kdo má pyramidu, má černého Petra. Zdeňku, máte černého Petra, prosím, oba dva, kdybyste mohli přijít sem. První se bude ptát Petra, druhý bude Zdeněk. Je to tedy úplně stejná situace jako minule, kdy jste byli vy dva ve finále a Petra začínala. Teď už se může roztočit naše pyramida. A já vám mohu prozradit, že pokud správně doplníte 4 písmena, získáte jméno spisovatele. Petro, začínejte. O jako Oldřich. O jako Oldřich. Ne, Zdeňku, prosím. E jako Eva. Také ne. Spisovatel na 4. A jako Aleš. Stále nic. U jako Ulrich.
U jako Ulrich. Ano, je tam. Spisovatel na 4. Ptejte se dál, Zdeňku. K jako Karel. K, ano. Spisovatel na 4. Zkusíte? Ne. Musíte některé písmeno? Tak B jako... B. Barbora. Ne. Petro, prosím. R jako Radek. R. Ne. Zdeníku opět vy. Spisovatel na 4. S jako Stanislav. S, ano. Ještě jedno písmeno. F jako Filip. F jako Filip a je to spisovatel Fuchs. Je to vyluštěné, je to vyřešené. Zdeňku, já vám gratuluji, jste vítěz. Ladislav Fuchs vám přinesl 5 nebo 7 tisíc. Kolik si vezmete? Nepřekvapím, 5 si vezmu. 5 si vezmete, přijdete i příště. Prosím, vezměte si tady 5 tisíc. Pro dnešek je to s námi skončené. Dokonce vy s Petrou to máte vyrovnáno s minulým týdnem, protože tehdy vyhrála ona. A já se budu těšit na setkání s vámi, s našimi soutěžícími a než se rozloučím také s našimi diváky, tak mám pro vás ještě jednu informaci. Došla nám velká spousta dopisů, kde se hlásíte do naší soutěže. My jsme rádi, že nám píšete, ale takový ten další výběr proběhne až po prázdninách, protože teď už jsou všechna místa plná. Příští týden u obrazovek. Naschledanou.